Takže vítám vás u Room Makeoveru. Takže dneska budeme upravovat tady tu skřínku, co vy teda nevidíte, to vám ukážu. A to budeme upravovat kvůli tomu, že si budu kolem celého pokoje dávat ledky. A taky si to chci upravit, protože tam už jsou nějaké věci, co se mi úplně nelíbí, že tam jsou. Takže si tam místo toho dám krabice od Lega a ještě nějaký různý krabice od elektroniky. A uvidíme, jestli si tam nedám ještě něco dalšího. Takže takhle nějak vypadá ten vršek. Takže zbavím se tohohle Lega, se chci zbavit. Tyhle ty krabice tam potom zase vrátím. Tamhle to vyhodím, ten globus, toho se taky chci zbavit. A toho mikroskopu taky. Takže ten potom odnesu pryč. A smeteme ten prach, co tam je, protože tam bude hodně prachu. Takže jdeme na to. Takže já jdu teďka teda na tu skříň, teďka jste tady viděli, co teda budu tam dělat. A asi vás dám semka na tuhle poličku, abyste viděli, jak já to budu uklízet, ale možná to bude takový prostříhaný a možná z toho tady nic moc nebude, protože jak tady mám ten stůl, tak tam úplně se nejde moc dostat. Takže tady to možná bude prostříhaný, protože budu potřebovat pomoct. Takže teďka už mám teda sundaný ty krabice a jdu vám ukázat, jak to teďka vypadá bez těch krabic. Takže je to takhle prostě prázdný, jenom tamhle jsou nějaký ještě světýlka a ty tam asi nechám, protože ty mi vedou i vlastně tady a potom takhle kolem ještě v okna, takže ty tam asi nechám a ty liány tu buď ještě nějak upevně, anebo ji takhle nechám. Takže potom semka dám takhle si ty někde nějak ty krabice a ty další krabice od té elektroniky. A ještě tam pro mě budu muset dát nějak ty světýlka, ty 10metrový, co jsem dostala k Vánocům. Takže já teď budu ještě tyhle ty plechovky odstranit a budu asi lepit ty ledky. Takže už jsem ty plechovky takhle jakoby dala jenom po jedný. A teďka tady ještě mám ledky, nebo světýlka, takže ty budu teďka taky odstranit. A potom ještě si tady ten stojan odsunu, abych se mohla dostat do toho rohu, protože ty světýlka budou prostě přes celý vlastně pokoj svítit. Takže já teďka půjdu nalepit ty světýlka. Ještě si zajdu pro oboustrannou pásku. Protože to budu lepit oboustrannou pásku, protože
v těch recenzích psali, že to lepidlo vlastně na těch ledkách tak moc nelepí, takže já to asi rovnou budu lepit jakože oboustrannou páskou, aby to líp drželo, aby mi to třeba ještě dneska nespadlo třeba, protože znovu to lepit, tak to se mi úplně moc nechce. Takže už tady mám tyhle ty pásky, asi to budu lepit touhletou širší. A tady máme ty ledky, které možná i ukážeme, jak vypadají, protože mám pocit, že jsem je ani neukazovala ve videu, jak vypadají, takže si je teďka ukážeme. Takže k těm ledkám tak je takovejhle ovladač. Takovýhle ovladač. Potom je to do zásuvky. A ty samotné ledky vypadají takhle. Jsou teda v kolečku a vypadají teda takhle. A dají se i jakože stříhat, takže kdyby někdo třeba chtěl, tak se může ustříhnout. Ale to já dělat nebudu, protože chci mít přes celý pokoj. Takže já teď to jdu nějak ještě vymyslet, jak to teda tam dám. Aby mi vyšlo těch 10 metrů nějak. Takže teda jdeme lepit.
už mám ledky teda nalepený, takže si ukážeme, jak to vypadá. Takže takhle to vypadá nalepený. Tam to nejde za těma závěsama vidět. A tady ty ledky vedou takhle, protože semka bych úplně nedokázala je dát. Takže teďka si ukážeme, jak to svítí. A teďka budeme semka dát ty různé krabice. Tamhle už jsem dala ty Lego krabice. Takže tam ještě dáme ty od té elektroniky a ještě od popek. Takže takhle jsem poskládala teda nahoru tyhle ty krabice. A teďka půjdu ještě si semka dovízt zpátky věšák na oblečení a spravit tady ten stůl, co mám. To teda nevidíte, ale tady tenhle ten stůl. Tak ten půjdu ještě taky dát jinak, než je teďka. Mám nahoře plechovky a ty budu muset taky potom ještě to, ale to už točit teda nebudu. Protože si myslím, že už je to tak trošku zbytečný. A ještě si půjdu nalepit tuhletu vlajku, tak si půjdu nalepit, vám ukážu hnedka kam. Tak tu vlajku půjdu nalepit přesně semka. Možná nějaký ty obrázky dám pryč. Takže tu vlajku už teda mám nalepenou. Takže já teďka půjdu douklízet pokoj a to je asi celý.